Znáte ten pocit, když si od něčeho dáte pauzu, tvrdíte, jak se vrátíte v určité datum, ale v tu chvíli stane něco, že jste nuceni se, neříkám úplně vrátit, ale udělat výjimku, udělat nějaký video. Suterén, za prvý jsem s krátkým, ne s dlouhým, takže to vlastně nejsem já, takže nevím, proč na to reaguju. Kterým už jede znova song, featuring Fall, Relic video, je to vlastně AI songa. Uvidíme, no, co to bude. Je to zní strašně. Suterén, šátek znova, jumpscare jede znova. Suterén, šátek znova, stream už jede znova. Suterén, šátek. Za prvé, co to kurva je? Ten jede znova dobrý. Takhle, ten beat zní dobře, na začátku znělo hovno, teď to zní docela dobře. Takový trap, nebo něco takového, nevím, nevyznám se, ale přijde mi to dobrý. Bro, prostě já dělám Foxy, FNAF 2, Jumpscare. Suterén, šátek znova, jumpscare jede znova. Suterén, šátek znova, stream už jede znova. Světla zhasla, tma tě sleduje, jumpscare jede znova. Budu říkat tak něco jinýho. Světla zhasla, tma tě sleduje. Ten Avatar, kurva. Screen se hýbe, klikáš znova, jumpscare jede znova. Vigil, okej. Díky za odhalení. Suterén, šátek znova, stream už jede znova. Screen se hýbe, klikáš znova, jumpscare jede znova. Suterén, šátek znova, stream už jede znova. Suterén, šátek znova, jumpscare jede znova. Bro, proč to fakt říká to stejný? Jsem se nic nedozvěděl. Jenom, že mám šátek a že streamuju a že jumpscare, že hraju horor. Mě to začala jebat. Konec. Takže, co jsem to viděl, se raz slyšel spíš. Tak, pusy. Znovu bych si to nepustil. Štvalo mě, že říká to stejný, ale beat dobrý, beat byl fakt super. No, já myslím, že je zase čas se vrátit do té pauzy. V březnu, dubnu budu back a to, co pojedu, to bude brutalita.